Zdravím, je Řezák, další video. Ohebný telefony jsou stále čím dál tím víc populární. Dneska se podíváme, jestli takový telefon se vyplatí, anebo třeba je to věc, která vám odejde po dvou letech. Tak jdeme na to. Mám tu Galaxy Z Fold 4, je to dva roky starý model, který jsem aktivně používal a já vám tady řeknu nějaký shrnutí, co si o tom myslím, nebo je to recenze toho telefonu, opravdu je to starší telefon, který už se asi neprodává, takže jenom jestli tyto ohebný telefony za to stojí a ne. Tady v Česku máte na výběr ze dvou modelů, máte Flip a pak máte Fold, všichni výrobci někteří je dělají, někteří ne, co se týče těch hlavních konkurentů z Samsungu, jako třeba Honor, Xiaomi a podobně, hlavně v Číně tyhle ty telefony opravdu jsou na zestupu, i když Samsung tím začal, tak bohužel tady v Česku žádný tyhle telefony z Číny nemáme. Ale co tady máme? Galaxy Z Fold, Galaxy Z Flip a hlavně Motorola a Plus Open. Se týče těch konstrukcí je v tom docela velký rozdíl, je normální konvenční telefon, který jenom ohnete, má kompaktnější rozměry, tak Z Fold je vlastně klasický telefon, který se dá ohýbat, kdybych to tak lajsky řekl, prostě dva telefony na sobě. Kolem těchto ohebných telefonů kolují dva mýty. Jeden je takový, že ohebný telefon je stejný jako klasický telefon, jenom že jde ohýbat. No a ten další mýtus tvrdí, že ohebný telefon je k ničemu, nic nevydrží, odejde prakticky hned a je zbytečně drahý. Upřímně ani jedno z toho není úplně pravda. Opravdu ohebný telefon není úplně stejný jako klasický telefon. Je to telefon, který má plno kompromisu. A co se týče výdrže ohebných telefonů, pokud se k tomu budete starat adekvátně, tak ten telefon si myslím, že vám vydrží. Záleží jako Ožívátel, obecně bohužel hebny telefony vzhledem té konstrukci nemají takovou výdrž jako ty klasicky konvenční, hlavně se týče displeje a mechanismu, který se stará o otvírání a zavírání. Hned jako první věc, co mě překvapila, že tady Galaxy Z Fold byl opravdu velký, těžký zařízení. A pořád to je velký a těžký zařízení. Váží nějaký 160 gramů, což je asi nejtěžší telefon, co jsem tady měl. Rozhodně těž, těžší než iPhony a těžší třeba než Galaxy S23 Ultra. Jinak se týče nějakých novějších modelů, jasně Samsung má novější model, který je malinko lehčí a co se týče ty kompaktnosti, tak stále je to docela tlustý a docela velký telefon, obzvlášť když se telefon rozevře. To je své otázka, kdy telefon opravdu chcete a kdy nechcete používat. Pokud máte třeba nějaký kratěsy a jdete jen tak ven, tak tam žádný ohebný telefon, týhle konstrukce prostě není úplně ideální. pokaždé vám prostě bude ty kalhoty prostě stahovat, a i když třeba jedná iPhone 15 Pro Max, ale tady ten telefon je výrazně těžší a výrazně víc na tohle trpí. Z další kompromisů musím určitě změnit cenu. Ohebné telefony jsou velice drahé. Pokud se budeme bavit o flipu, tak ten máte zhruba za 25-28 tisíc. Se týče foldu, tak ty jsou fakt extrémně drahý. Nejnovější model Galaxy Z Fold 6, který Samsung představil, stojí nějakých. 50 tisíc korun, což opravdu je extrémní a když takový telefon chcete, opravdu musíte zvážit, k čemu ten telefon chcete, jestli ho opravdu využijete. Co je super, vzhledem tomu, že ohební telefony jsou vlajkový, obzvlášť pokud se bavíme o Samsungu, tak tam je velice dlouhá softwarová podpora. Nově 7, starší mají 5 let, což je jako výborný a jako 5 let na ohební telefony je fakt super. První zásadní nevýhoda co se týče ohebných telefonů od těch klasických, tak je display. Display má hned několik nevýhod, ale jako musím, abych to zatím neskritizoval, musím pochválit, že ten display opravdu je velice super, má naprosto skvělé rozlišení, pozorovací úhly, skvělé barvy, je nás to AMOLED display, jako Samsung to vždycky umí a víceméně všechny tyhle foldy, hlavně se týče těch vlajkových modelů, opravdu ty display mají perfektní a jako se týče pozorovacích úhlů, vlastností, zobrazení, má to 120 Hz, takže para tenhle ten display opravdu je nádherný a myslím si, že se Samsungu opravdu velice poved. Ale má svoje negativa. Ta první je, že celý ten displej je z plastu. Je tam nějaká nanovrstva skleněná, ale jinak celý displej je z plastu, což má určitý nevýhody. Ten displej poškrábáte, prostě obyčejným nechtem, poškrábete o mincí, když se třeba dostane do toho telefonu, klíčem a podobně. Takže poškrábat ten displej opravdu není moc těžký. Je tam folie, která je tam nalepená, ta jedna vrstva jde sundat, ta druhá už ne, to už byste to zničili, jak se stalo u první generace foldu, kdy Samsung tu folii vlastně neskoval pod rámeček a už bylo na straně. Jako musím říct, že ten display je dobrý, ale co se týče toho plastu, tak na tohle bych si dával pozor. A bohužel tyhle display nejsou úplně nesmrtelný, co tak jsem na to koukal, tak prostě z foldy, z flipy odchází zhruba potom dv po dvou až třech letech. Někomu prostě ten telefon může odejít dřív. Bohužel tady u těch displejů záleží na tom, jak to používáte. Pokud ten telefon budete často otevírat, zavírat, rychle to budete zavírat, budete se k tomu špatně starat, otevírat to fra jako frajeři jednou rukou, tak se může stát, že ten display prostě odejde. Bohužel tady, ten Z Fold 4 jsem měl na reklamaci, telefon odešel na, štěstí asi týden před zárukou, což na, opravdu jsem měl veliký štěstí, takže telefon mi opravili, vyměnili rámeček a vyměnil samotný displej, takže opravdu za tohle jsem rád a bohužel tohle to bylo mým způsobem používání, protože jak jsem říkal, telefon je strašně těžký a strašně velký a prostě jsem si říkal, já to s krytem tohle používat nebudu. No tak jsem na to neměl kryt a používal jsem to bez krytu, Nosil jsem to v kapse, kde samozřejmě je prach. Bohužel odeohebný telefony jsou sice odolný vůči vodě, ale i nejnovější Galaxy Z Fold pořád trpí na prach. Má tam IP47 nebo 8, což znamená částečky, které jsou menší jak milimetru, milimetr, ale opravdu v kapse máte opravdu menší částečky. A nějaké částečky se mi tam dostaly, jak jsem se asi k tomu choval, tak ten telefon prostě odešel. Naštěstí reklamace byla schválena, všechno bylo v naprostém pořádku, telefon se mi vrátil opravený, takže o tom můžu natáčet. Co se týče samotného plastu, tak i používání je malinko jiný, sklo a plast mají odlišné vlastnosti, tady to je zhruba jako kdybyste na telefonu měli ochranou folii, takže ten prst úplně tak snadno neklouše, ale musím pochválit, že ta folie se docela drží, neodlupuje se, jako odlupování může nastat po pár měsících, ale zatím je to naprosto v pořádku, u tamtoho foldu se mi to stalo zhruba, já nevím... Tak zhruba po pěti měsících, kdy se mi tam udělala skvrna, tak jsem si myslel nechal vyměnit. Samozřejmě telefon byl v pořádku a jenom ta folie byla trošku v horším stavu. Co mě ale štve úplně nejvíc, tak to jsou odlesky na sluníčku. Když folda používám venku, tak prostě, jak je ten display plastový, tak není dokonale na play. A bohužel ten telefon, když na něj svítí sluníčko, tak je to docela pain. Jako pokud ten display je lepší třeba u Galaxy Z Foldu 6, tak asi je to o něco lepší, ale tady je to, to trošku horší. Displej za normálních podmínek opravdu skvěle čitelný, ale jakmile na to svítí sluníčko, tak i když ten telefon nahnu třeba na jinou stranu, tak prostě to světlo se tam výrazně odráží. Tady vidíme, i když jsme třeba v místnosti, kde je opravdu málo světla, tady vidíte to okno a když se na to odrazí, tak na tom displeji skoro nic nevidíte. Takže opravdu ta odrazivost je tady docela velká, takže na tohle se člověk musí dávat pozor. Co mě určitě zklamalo, a bohužel vás to zklame, i když si koupíte nejnovější Fold, tak to je výdrž baterie. Galaxy Z Fold 4 podle recenzí dává 4,5 maximálně 5 hodin, a bohužel tady Z Fold 4 na tom je skoro stejně. Pokud si necháte zaplík 120 Hz, nějaký adaptivní displej a podobně, což jako kupujete si mobil za 40 tisíc, takže jako proč to používat ve Full HD, no tak ten telefon razantně půjde docela dolu. Pokud ten telefon aktivně používáte, přitom je to prostě prezentovaný jako pracovní telefon, tak 4-5 hodin maximálně. Víc jsem z tady toho telefonu prostě nedostal. Pokud koukáte na videa nebo prostě jen tak ten telefon používáte občas, tak nějaký ten den vám to vydrží, ale i s tímhle s tím používáním musel byste se opravdu snažit, abyste dosáhli dva dny používání. Z dalších vlastností, co mě trošku mrzí, tak jsou fotoaparáty. Když se podíváme na zadní stranu telefonu, tak zde najdeme tři fotoaparáty. Jako ty fotoaparáty nejsou špatný, to zase nemůžu říct, že by byly špatný, ale i nejnovější Fold oproti třeba Galaxy S24 Ultra zaostává. Pokud jste si mysleli, že ohebný telefon bude mít stejný foťáky jako vlajkový modely, tak to jste na omylu. Do toho telefonu se prostě takovýhle foťáky nevejdou a jsou to prostě klasické objektivy, jako nějaký troj, trojnásobný zoom, je to klasicky standardní fotoaparát a pak je to širokouhlý fotoaparát. Ten zoom a ten širokouhlý Fotoaparát upřímně nejsou moc dobrý. Já bych to srovnal s Galaxy S22, neúplně Galaxy S22 Ultra, musíme samozřejmě předpokládat v tom roce, kdy to bylo představené, a bohužel novější Fold tak je na tom podobně. Prostě Galaxy Z Fold 6, i ten nejnovější model, má zhruba fotáky stejný jako Galaxy S24. On to není nějak extra velký problém, S24 fotí opravdu velice dobře, ale kdybyste to srovnali s S24 Ultra, tak to je opravdu trošku jiný rozdíl. Samsung se chlubí tady s tou kamerou skrytou pod displejem, myslím, že to má i nejnovější Galaxy Z Fold 6 a bohužel ta kamera není, není, nic moc, je opravdu velice špatná, je to jen pro nějaký videohovory, takže opravdu pokud chcete používat nějakou lepší kameru, tak na této straně máte klasickou selfie kameru, ale samozřejmě telefon si můžete dát i do selfie modu a v selfie modu můžete se klasicky vyfotit tím primárním fotoaparátem, takže tohle bych nepovažoval za extra velký problém. Když se podíváme na čelní stranu, tak tady je další vlastnost, která některý lidi může odradit a to je tenhle ten opravdu malý displej. Je to displej, který bych tak přirovnal takovému staršímu televiznímu ovladači, na základní účely stačí, ten displej je úplně v pohodě, ale co se týče psaní zpráv, tak je to docela o překlepek, nevejde se tam tolik obsahu a i nejnovější Galaxy Z Fold česká ten displej stále má podobného rozměru. Musím říct, že je malinko širší, ale stále od konverční telefony jsou na tom ještě líp, ale zase dá se to víc použít. A už starších ohebných telefonů, obzvlášť pokud je to Samsung, tak to prostě je prostě takový problém, že ten displej je menší, takže vás to bude spíš nutit ten telefon otevírat. Co se mi na Z Foldu opravdu velice líbí a je to věc, kvůli který jsem se ho kupoval, tak to je multitasking, kdy vlastně Z Fold... Z Fold jakýkoliv, ať je to Z Fold 3, nebo třeba se nejnovější Z Fold 6, tak vám dovoluje mít otevřených více oken. Jako tohle to funguje na každém telefonu, Z Fold má prostě výhodu, že má vlastně čtvrcový skoro poměr stran a na tohle se vám vejdou dvě plnohodnotné aplikace. Takže si to můžete otevřít třeba dvě plnohodnotné aplikace a v nich můžete pracovat. Co se týče tabletu, tak to není úplně stejný jako tablet. Tablet je širší, tam se těch aplikací vejde mnohem víc, konkrétně tři nebo čtyři, úplně bez problému. A pro základní multitasking je to velice dobrý. Dole máte takovou multifunkční lištu, kde máte nejrůznější aplikace a můžete si tam skládat aplikace, jaký chcete a můžete si ještě zapnout po straně panel. Takže jako v tomhle tom si myslím, že ten telefon je opravdu super. Co může představit trošku větší problém, tak to je konzumace obsahu. Opravdu ten displej má nějaký poměr 3 k 4 nebo 4 ku 3 a spíš 3 ku 4 a tohle to rozhodně není úplně ideální poměr, například na sledování filmu. Pokud se zapnete nějaký YouTube video, který má 16 k 9, tak tam vlastně není nějaký extra velký problém, akorát nahoře a dole máte dva černé pruhy. Když si na interním displeji pustíte film, který má třeba 21 k 9, tak tam rozhodně není rozdíl oproti klasickým konvečním telefonům a může to být daleko menší, protože opravdu tenhle poměr na 21 k 9 se nehodí. Opravdu tohle je displej spíš na práci, pro multitasking a otvírání víc aplikací, než třeba normální filmy nebo nějaký jiná videa, které jsou v širokouhlém formátu. A musím pochválit, že tohle je dobrý opravdu na hry. Hry na Galaxy Z Foltu se hrají opravdu velice dobře, není to sice herní telefon, protože ta baterka vás docela omezuje, ale líbí se mi za první poměr stran, kdy vlastně tady ovládáte tu hru a veškerý dění se děje z na zbytku obrazovky, je to rozhodně lepší než třeba 16,9 nebo 21 9, protože když mám 21 ku 9 a byla by to vlastně polovina toho displeje, tak prostě se většinu hry překraju a to mě docela vadí. Takže na závěr, kdybych měl říct nějaký negativa, rozhodně je to displej, který je od méně od Vylnější. Nelíbí se mi taky teď starý display, ale jinak co se týče používání, tak si prakticky nevšimnete. Čelní kamera v Display je docela super, ale víceméně docela nepoužitelná. Nelíbí se mi výdrž baterie, která je docela malá. Poměr strán se nehodí ke konzumaci obsahu, jako jsou třeba filmy nebo videa. Samotné telefony jsou velice drahý, obzvlášť pokud se jedná o ty vlajkové úplně nejnovější modely. A jinak celkově jako já musím že jsem nelitoval těch peněz. Jako ten telefon byl hodně drahý, ale jako na tu cenu si myslím, že má rozhodně funkce, které buď jsou originální, tenhle telefon si koupíte buď proto, že chcete nějaký jiný telefon, něco úplně jiného než ty klasické konvenční telefony, No prostě jste člověk, který tenhle telefon využije. Například na editování fotek nebo videa je ten telefon geniální, protože ta video můžete mít na celé straně obrazovky, na ty spodní můžete mít editační nástroje, rozhodně lepší než u klasického telefonu. To samý na fotky. Když se třeba fotografujete, tak jako na fotky, tady ten telefon je naprosto skvělý, protože tady všechno vidíte a vlastně, když máte fotku 4 k 3 nebo 3 k 4, tak tady na tom opravdu vidíte maximální detaily bez nějakého zoomování. A to je konec.